Zdá se, že Němci hodlají Britům ukrást plán Rwanda. To je jednoduše plán, jak už všichni víte, kdo mě sledujete, že Britové, tedy předešlá konzervativní vláda, chtěla posílat ilegální migranty do Rwandy, kde proto Rwanda za britské peníze, obrovský balík peněz, vybudovala uprchlické centrum. Tak. Cílem byla nulová migrace, čili když to migranti a pašeráci zjistí, tak prostě nepojedou do Británie, protože prostě nevstoupí vlastně technicky na britskou půdu, hned budou deportovaní letadlem do Rwandy. Plán prostě neprošel, respektive prošel až po strašně dlouhých tahanicích. A ještě tam byla otázka kvůli Ženevské úmluvě, kdy britské soudy předtím varovaly, že by mohla by Británie čelit vlastně těmhle těm mezinárodním soudům. No takže to prostě britská konzervativní vláda to nakonec neuskutečnila, tenhle projekt, byť ho celý zafinancovala. No a nová vláda, libristická, levicová, neboli údajně levicová, tak ho totálně potopila. Prostě ho rovnou hned po volbách, teď v létě, v červenci, stopla. S tím, že bude řešit situaci jinak. No, jenomže se toho chytli Němci. Němci jsou totiž naprosto zoufalí. No a německý komisař pro řešení uprchlických otázek, já si nejsem úplně jistá, přeložit to slovo komisař, nebo některé výrazy, které nejsou úplně přesně ekvivalentní. Takže berme to jakoby nějaký, přeložme si to spíš jako třeba nějaký vládní zmocněnec pro migraci. Britové dokonce mají, zvlášť minulá vláda měla ministra pro migraci a potom to rozdělila a jeden byl minister pro migraci a druhý pro ilegální migraci, úplný bizár. No ale zároveň to ukazuje, jak závažný a velký problém to samozřejmě je. No a Němci to teďko řeší a tak nějak hodně razantně. Německá veřejnost, no totiž takhle, než by němečtí politici, zvláště ti liberální, kteří se snaží tvářit velmi humánně, otázkou je, do jaké míry humánní doopravdy jsou, tak někteří ano, určitě, někteří dost pochybuju, spíše se za tou humanitou schovávají, protože ví, že je takzvaně trendy. No, jenomže Němci toho mají už plné zuby, i proto jsem avizovala, že se teďko zaměřím na Německo. Protože vlastně jakoby se do Německa přesunula agenda, která i trápila Brity a zdůraznila se agenda, která trápí celou Unii. Na druhou stranu pravdou je, že Němci tu krizi migrační v Evropě vlastně jak se eskalovali, to si budeme povídat. Takže, nebo možná dokonce, já bych řekla, zapříčinili ono svým způsobem, jo, protože Francie a Anglie, samozřejmě, že do Francie, do Anglie také míří řada migrantů, jenomže tam je to ještě trošku jiné, protože ty země mají kousi koloniální minulost. Takže oni si tak trošičku, Britové a Francouzi si jakoby vyžírají svoji vlastní medicínu, když to tak blbě řeknu. Ovšem Němci, no teď vlastně taky, ale ne tu koloniální, protože ji de facto neměli, ne v tomhle smyslu. No prostě ne, nedá se to takhle říct. Takže Němci si začali uvědomovat, jak jsem říkala, liberáli, ono by jim to nevadilo, ale všimli si, že strašně stoupají preference AfD, tedy pravicové, v uvozovkách extrémní pravici. No ale samozřejmě také potom určité konzervativní levici, Sáry Wagenknechtové. No a to je to, co přece křesťanští demokraté nechtějí. Ale hlavně to nechtějí SPD, čili německá sociální demokracie. Tady je občas trošku zmatek, když jdeme SPD, která SPD, to je si česká nebo německá, je tam ještě navíc dost rozdíl. A samozřejmě němečtí zelení, kteří vládnou spolu se sociálními demokraty. No ti teďko vidí tyhle dvě strany, že jim prostě razantně ubývají preference a zemské volby v Sasku a do Rýnsku to dost jasně ukázaly. Ano, můžeme se vymlouvat na to, že jsou to země takzvaně dříve východního Německa, takže můžeme si říkat, a to jsou ti hloupí, nevzdělaní. Z nějakého důvodu to panuje, nebo když s někým mluvím a do Británie to moc jako lidi neřeší, ale v Evropě tak se to řeší jako, no, hlavně v Česku jsem si teda všimla. V
Česku a někdy v Německu se řeší, no, to jsou ty východní Němci. Ano, a co jako, že to nejsou lidi, že jsou nějaký hloupí nebo co? Nejtěžnější je, že nejvíce ošklívají na takzvaným východním blokem německým ti, kteří jsou vlastně z dnešního pohledu největší socialisté, takže vlastně je to jako celkem bizár. No, ale pojďme se podívat dál. Takže oni si samozřejmě všimli, že jim ubývají preference ke stranám, jak už pravicové, tak levicové strany, že se jim tam jako formuje něco úplně jiného a že by taky Německu se mohla postupně přepsat takzvaně mapa. A já teď poslední dobou sleduju, nastudovávám si pořádně zase zpátky i Německo a musím teda říct, že třeba když sleduju jednání s Bundestagu podobně, tak je to fakt zajímavý, je obrovský rozdíl, jakým způsobem mluví AfD a jakým způsobem mluví lidé od Sary Wagenknecht. Jsou daleko realističtější než SPD a Zelení. Ti jenom říkají taková hezká hesla, která možná platila donedávna, ale dneska už neplatí. Už lidé tyhle věci nechtějí slyšet. Navíc zjistili, co se za těmi hesly schovává. Mě trošku překvapila dneska taková věc. Já jsem četla, že Britové, čeští piráti, no, já to k tomu musím přirovnat, dělají nějakou, já myslím, že to je fake, nebo že to je nějaký jako, že to je stará věc, jo? Že někdy vám musíte být opatrný, protože někdy začnou kolovat po internetu takzvaně staré věci, jo. A vy potom si říkáte, aha, to se teď stalo, no, tak mě to trochu zmátlo tady u Pirátů, říkám si, oni dělají kampaň, prosím vás, Piráti dělají nějaké video, které má být, jako, že oni jsou protikorupční, jako, že budou bojovat proti nějakým kmotrům a mi to hrozně rozesmálo, protože já jsem myslela, že s nima vládnou, ne, teď 3 roky už, no. Přece oni jsou ta demokratická koalice, ne? S těma kmotrama, tak já nevím, co jim najednou vadí. Já myslím, jako, že už je to v cajku, že oni měli to heslo pustě nás na ně a teď už mají, potom se to změnilo na pustě nás mezi ně a teď se snaží, myslí si, že se jako před volbama těsně před jedněma a trošku s předstihem před druhýma jako očistí a řeknou, že naopak jako oni jsou ti hodný. Poté, co prostě nacpali spoustu prapodivných peněz do různých digitalizacím, různým firmám, podivným lidem, kterýma se obklopili, trošku mě jako zaráží. Ani ne to, že to udělali. Prostě je zkušenost, že prostě ty lidi se zkazí, když jdou do politiky. Mě spíš zarazilo, že nemají dostatek sebereflexe, že jim jako nedošlo, že už je lidi nevnímají jinak, že vnímají jako snad jednu z nejhorších složek vlády. Hlavně jakoby jejich nejhorší v tom smyslu, že spoustu lidí zklamali. Že od těch dalších 4 stran, speciálně teda od koalice Spolu, že to už byly lidi, co vládli, tam vlastně ještě nevládl, ten poprvé, myslím, že jak je naposled, se vidělo, stačilo. A u těch to tak jako i třeba nějak čekali, řekli si lidi, že to překousnou, ale u Pirátů čekali něco jiného. A nejvtipnější i nejsmutnější samozřejmě je, když mluvíte a vidíte voliče Pirátů, bývalé, jak jsou úplně vytočený, co se z nich stalo. Tak, protože samozřejmě oni je brali jako protikorupční stranu. A teď, když oni znova vytáhli tuhle kampaň, tak se jim lidi prostě smějou. Že na to už se nedá reagovat slušně. Teda ještě nějaký lidi to hodně naštve. Jako, buď jsou naštvaný, anebo se tomu smějou. No a takhle nějak na mě začíná působit teda ta němečtí zelení a SPDčko. Alespoň teda takhle jako z reakce lidí. Ještě nenatáčím, teprve se chystám v říjnu a jsem zvědavá, jestli závěry, které si teďko dělám, tak jakoby do jaké míry vlastně potom, jak se to říká, budou stejné, jako ověřím si je. Protože já si to vždycky jako ověřuju ty věci potom v praxi. No a takže asi tak a takže jenom proto, že jim klesají preference, tak si myslím, že Němci si uvědomili, že je to fakt asi problém. Jo, teď si zjistili, že nejenom, oni si asi i mysleli, že když bude někdo útočit nožem, tak bude stačit vyhnout se třeba temným uličkám v noci a podobně. No a oni zjistili, že dokonce už i, jako se stalo Solingenu, že prostě útočí klidně i ve dne, a že to prostě nemají pod kontrolou. No takže Němci nejenže tedy vytáhli tu Rwandu, že tam případně budou posílat ty uprchlíky. Mimochodem, je to, zatím to není stoprocentní, byl to jenom návrh. Je fakt, že už jsem opakování neslyšela, protože to vzbudilo velké emoce, protože plán Rwandy právě kritizovali nejvíce takzvaní liberálové, že to je nehumání, nevím, co je na tom nehumáního. Řekla, že nehumání je spíš vraždit někoho nožem. Brát si dá přijet někam, kde žijete na dávkách a víceméně jako
si z toho děláte takovou ekonomickou turistiku, což se bohužel stalo, a zneužíváte systém, který je připravený pro lidi, kteří opravdu potřebují pomoc. Tak, no, tak v tomhle smyslu teda úplně nevím. No. A Němci prostě už toho mají plný zuby a Němci, oni to trvá, ale pak, když se naštvou, tak už jedou a oni se naštvali. No a teď to řeší, jednak to teda řeší zavřením hranic totálně se všema, nejenom s Čechama. Víte, to bylo zajímavá věc, dřív totiž zavírali Němci, měli tendenci zavírat hranice s bývalými takzvanými východními zeměmi na východě. Jo, Čechy, Poláci, báli se, že od nás jim tam jde nějaká kriminalita, vymlouvali se na balkánskou trasu a podobně. Ale teďko ne. Teď už jakoby vnímají, že ten problém jde i z Francie. No protože oni vlastně ti lidé z těch různých zemí Blízkého východu například mají, chápete, oni mají, někdo prostě část rodiny se integrovala třeba v Německu, bratranec třeba, že se s rodinou integroval ve Francii. No oni se prostě mohou navštěvovat, že jo. Neříkám, že všichni uprchlíci dělají problémy, někteří se integrují, ale bohužel je tady opravdu velká masa a zvláště čím díl oni přijedou, tím prostě ti uprchlíci, kteří se dříve integrovali, byli s nimi menší problémy než teď. Je to prostě jakoby hrozně velká vlna, strašně velká najednou obyvatel a už se to prostě nedá. A nedá se to ani hlídat. A jak říkám, oni jsou v různých prostě zemích. Takže Němci si najednou uvědomili, že to ohrožení mají všude odevšad. Super, skvělý. To je výborný, ale Britové se jim smějou. Musím říct, že jako speciálně GB News si někdy poslechněte, tam jako říkají, hele, nebyli to ty Němci, kdo chtěli ten Schengen a to otevřenou Unii? A jako co teda teďko to je za vzkaz? Jaký to je vzkaz Němcům Unii? Jaký to je vzkaz Němcům nám všem? To je ta integrovaná Evropa s otevřenými hranicemi? Oni vlastně zavírají od příštího týdne na, myslím, že 6 měsíců zavírají hranice, respektive zavírají, no tak si myslím, že zelenou hranici klidně přejde, jako člověk přejde asi, ale jako podle mě to půjde přejít, jo, ale že to nebude úplně neprodyšně zavřeno, ale budou prostě hlídky a budou kontroly, no tak já nevím, to je ten Schengen, to je ta společná Evropa, to je ta panevropská idea, co jsme chtěli. Prostě no jako on, ten Schengen byl skvělá idea v momentě, kdyby se zvládly ohlídat vnější hranice. Evropská unie selhala. Evropská unie prostě selhala, no. A Německo to jako první naprosto připustilo, takže vypadá to velice podivně. Německo vysílá tím teda jakoby velmi dobrý vzkaz, to je pravda, do zemí Blízkého východu a podobně, že čau, už se nikoho nepustíme. Taky zajímavá story. No, Britové samozřejmě ty si mohou, jako v Británii, když jste tady, tak jste prostě na ostrově obklopení vodou, tak si říkáte, že si to líp ohlídáte, no, ale oni, když jedou na tom člunu, tak jim ještě prostě a vstoupí do britských vod, no, tak jim prostě musí vlastně ta pobřežní hlídka jít pomoct. A jakmile je naberou, integrujou. Je to takový zvláštní systém. No. Každopádně Britové, mě prostě začíná vadit svět, ve kterým člověk, který se chová podle pravidel, tak je v nevýhodě. Dokonce, a když se ozve, že to není v pořádku, že on dodržuje pravidla, a někdo jiný se chová porušuje pravidla, tak vlastně ten člověk, který dodržuje pravidla, tak je vlastně a v ten moment, kdy se ozve, tak je vlastně nějaký, jako, je s ním nějaký problém. Mně se tohle to jako nelíbí, no. Je to divný, no. Tahle ten dvojí metr prostě na to, kdy jakoby občani v určitých zemích jsou, anebo občani a legální migranti jsou vlastně upozorňováni na, a jakoby máte někdy pocit, že větší privilegie a výhody mají přistěhováci jakoby ilegální, jo, zvláštní, zvláště jako poslední dobou, no. To samozřejmě pak vyvolává přesně to, co to vyvolalo v Německu. I výsledek voleb potom prostě jsou v plusu ty nové strany Británie. Tady je to Reform UK, Nigel Farage, který konstantně má stejný postoj k migraci. Teďko měl nedávno projev v parlamentu ohledně migrace. A tenhle týden vlastně. A velmi ostrý. Ale kvůli většinovému systému samozřejmě nevládne. V tomhle případě je to v Německu trošku lepší i v Česku, že ten většinový systém nepropustí tak rychle nové strany do vlády. No. Takže než ten menšinový,
který přece jenom nějakou, jako máte tam větší možnosti. No a změnit vlastně ten systém. No takže takhle, takže Němci si to udělali takhle, nicméně Britové, jak teď nevím, jestli jsem už říkala, ale Britové se rozhodli spolupracovat s Němcema a to tak, že už teď byl vlastně nedávno Keir Starmer v Berlíně a jednak se domluvili, Britové vyčlenili, hodlají přijmout, myslím, že něco přes 100 nových pracovníků tajných služeb, tajných informačních služeb, které chtějí integrovat mezi pašeráky, aby hodlají ničit ty gengy. Jo, oni hodlají, ta nová britská vláda hodlá bojovat s migrací tak, že bude ničit ty gengy, ty pašeráky, kteří vlastně slibují těm lidem, jak je dovezou do Británie, do Evropy, do Německa a budou mít lepší život. Samozřejmě za obrovskou úplatu. Takže to je nový způsob, zatím to fungovalo, nefungovalo, no a oni vlastně udělali tu stejnou dohodu s Němcema a budou s nima spolupracovat v tomhletom smyslu, uvidíme, do jaké míry to bude fungovat. Některé věci musím říct, že už dojednala třeba s Julia Braman, což byla minulá britská ministryně vnitra, hezky si vzpomenu na ten překlad slova. A ta už to jakoby předjednala některé věci s Evropou celkově, i třeba s Řeckem. Takže vlastně tahle vláda, ono vždycky, když přijde ta další vláda, tak ono to vypadá, že vlastně dělá všechno nově, ale ono dobré i špatné věci vlastně zdědí, takhle to řeknu. Tak, no, takže uvidíme, jak se jim to podaří. Takže Němci udělají teďko, plus vlastně další merch s Německem, zjednoduší Britové víza pro Němce, ale pro kvalifikované pracovníky. Tím se chtějí samozřejmě bránit tím, aby jim tam chodili pouze skuteční Němci a nikoli, aby se jim tam nedostali jako vlastně na obě strany. Protože Němci si to vyjednávají recipročně, to není jako v Česku, že? Takže Němci i Britové chtějí, aby byly otevřeny jejich hranice a jakási bezvízová nebo velmi zjednodušená vízová povinnost pro pracovníky vysoko kvalifikované, nikoli pro nízko, čímž se vlastně chráníte právě před těmi lidmi, kteří většinou nemají tu kvalifikaci. Tak, takhle jednoduše to řeknu. Česká vláda vyjednala s Británií totéž, akorát, že už zapomněla vyjednat reciprocitu i pro české občany. A mimochodem nevyjednali to jenom s Britama, ale s Austrálií, myslím, že s Japonskem, Kanadou a tak. To víte, pěti koalice. To se vám nepochlubili, ne? Oni takhle bojují asi o nás, Čechy žijící v zahraničí, o naše hlasy. A tak ona ta korespondenční volba není ani tak jako pro nás, jako spíš pro to, aby se tam mohli ty. Jsem zvědavá, kolik mých mrtvých příbuzných bude volit v korespondenční volbě. No, doufám, že se to bude moct dát někde ověřit. Konkrétně jména lidí, kteří volili v korespondenční volbě. Ale jsem si jistá, že určitě bude demokracii učiněno zadost. Vzhledem k tomu, že korespondenční volba není vlastně tajná, takže by to mělo být velmi rychle ověřitelné. Když volíte korespondenční volbou, to víte, že jo? Že víte přesně, dá se dohledat, dostanete dvě obálky, dostanete takový unikátní kód, který máte pak i na hlasovacím lístku, takže vaše volba je kdykoliv dohledatelná a jakkoliv zneužitelná vlastně jakoukoliv budoucí vládou, i když se prostě změní. Takže tě pětikolka dojednala nádheru v demokracii. Doporučuju korespondenční volbou nevolit, protože jste pak zranitelní. Tak jo, to je všechno. No, asi jsem řekla zhruba, jo, tohle a na zítra vás zvu na svůj sobotní stream, začínám od 7 hodin večer českého času. Tak jo, mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna. Pokud se vám líbí moje rozhovory, reportáže, komentáře a chcete mě nějakým způsobem podpořit, pak můžete využít link pod videem anebo QR kód tady ve videu. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.